Stavební firma Roman Marcínek, společnost s ručením omezeným. V současnosti mimo jiné kompletně realizujeme a nabízíme realizace staveb a výstavby nových domů, rekonstrukce a půdní vestavby, zateplování fasád, tlažby a obklady, demontáž starých a montáž nových oken, zemní práce a demolice, pronájem a stavba lešení. Tým firmy čítá přes 25 zaměstnanců a je připraven nabídnout vám svou profesionální práci. Staňte se jedním z našich spokojených zákazníků a neváhejte nás navštívit v naší kanceláři v Břeclavi, ulici Národních hrdinů 607/22. Telefonicky se s námi můžete spojit na telefonním čísle plus 420 739 540 686. E-mail marcinekroman@atlas.cz. O aktuálních projektech a další informace se dozvíte na www.zateplování-marcinek.cz.